Chystám se do Ruska na Bajkal, na největší sladkovodní jezero na světě, nejhlubší sladkovodní jezero na světě. No, to mě napadlo už, když jsem tam byl před 2 rokama v létě, že by byl dobrý nápad před to v zimě. Takže původně to mělo být klasický kolo, pak když jsem s tím přišel za Honzou Galou z Azubu, tak jsme dali dohromady myšlenku, že pojedeme, že bych jel na tříkolce, že by to Azub postavil, že by to byla nová výzva, nová zkušenost, takže já jsem se velice rád zapojil. Hlavní výhoda je, že budu mít stabilitu, neměl bych na ledu podklouznout, neměl bych se tolik bořit do sněhu, když bude sníh, a rozhodně pohodlí. To je ještě otázka, nemám to úplně zvážený. Počítám, že nějakých 100% 30 kg na trojkolce povezu. No, oficiálně je Bajkal dlouhý 635 km, myslím, a počítám s tím, že si trošku zajedu, že bych měl natočit nějakých 700 km podle podmínek, to se uvidí na místě. Chtěl bych startovat od břehu k břehu, vyrazit z Irkutsku, ať už vlakem nebo taxíkem na břeh Bajkalu, do osady Kultuk, v Kultuku nasednout a vyrazit směr sever a zastavit se až v Nižněgorsku, což je nejsevernější město na pobřeží Bajkalu. Ty nejhorší možný, předpokládám. Samozřejmě je to sezónu od sezóny, nedá se to dost dobře odhadnout, nicméně teploty se budou pohybovat od minus 10, když bude hezky, do minus 30, když bude zima, opravdová zima. Do toho jsem tam sněhová vichřice a opravdu třeskutý mrazy, to je to nejhorší, co mě tam asi čeká. A samozřejmě budu sám, nikde v okolí ani živáčka, budu se muset spolíhat sám na sebe. To se dozvíme asi v dubnu, až se vrátím. Nicméně vím, že je to možný, že už to lidi přejeli na kole. Tím vlastně vznikl i ten můj nápad, když jsem se to dozvěděl, že je to možný, tak jsem řekl, proč ne, já to chci zkusit taky. A mělo by to jít, měl by to být z větší části hladký led nebo mírně zasněžený led. Rusáci to používají běžně, jezdí potom autem, pořádají se tam závody na bruslích, na jachtách, na bruslích, takže ta plocha je vytížená, mělo by to fungovat. No, je toho dost, mám doma napsaný seznam a teď jako to z hlavy určitě nedám, nicméně ještě nemám víza, ty bych měl vyzvedávat snad zítra nebo pozítří. Ještě je potřeba dát dohromady kompletně celý vybavení, zkusit to nabalit na kolo, x věcí vyházet, pak je tam zase vrátit, celý to vlastně zvážit, protože ještě nevím, kolik to bude vážit, kolik jídla si můžu přivíst, takže to je opravdu, opravdu spousta. Těžko říct, jako pro mě je to premiéra taky, vydávat se do tak dlouhého mrazu, takže opravdu jsem se zaměřil na to, abych byl v teple. Kdyby přišli opravdu úplně to nejhorší, tak abych to přežil. A těžko říct, co ze speciálního vybavení. Sekírka na led, což mě třeba osobně nenapadlo, to je typ od polárníků, abych si měl čím nasekat led. Stan musím kotvit na ledovcový šrouby horolezecký, což taky není úplně obvyklý.
určitě jedna ze zajímavostí je, kolik benzínu sebou musím táhnout, protože denní spotřeba by měla být kolem 0,5 litru na den, abych uvařil 3 až 4 litry vody, což by mohla být denní spotřeba. Takže na ty 2 až 3 týdny to bude 7-8 litrů benzínu, což je obrovská váha navíc. A pak hlavně vyřešit, jak skladovat jídlo, protože běžný potraviny čerstvý sebou víc nemůžu, to okamžitě zmrzne a bylo by mi to k ničemu. Takže to bude takový specifikum, co opravdu sebou víst, co sušený, co opravdu hydroizolát. Takže to bude taková asi největší specifikum, jídlo do takovýhleho mrazu. Na nebezpečí nevěřím, takže medvědi spí, vlky snad nepotkám a jediné, co by se mohlo stát, že by přišlo opravdu nějaký silný zemětřesení a ten led hodně popraskal, což se prostě běžně stává. Ty zemětřesení jsou na Bajkalu naprosto běžný. Vznikají tam ledové trhliny a ten led se hejbe. To by se mohlo stát. Pak je ještě další možný nebezpečí, že jsou po západním břehu, podle kterého já pojedu, asi 3 nebo 4 horký vřídla, kde by mohl být led tenkej, anebo by tam nemusel být vůbec, tak na to je potřeba dát pozor. No a jelikož, jak jsem říkal, oni potom jezdí autem, tak je potřeba dávat pozor na opilý řidiče, protože budu v zimě, budu v Rusku a kvotce tam není nikde daleko, takže to bude asi největší nebezpečí. Já poslední civilizaci, si myslím, poslední jakou osadu, co bych tak nazval, budu mít asi v půlce na ostrově Olchon a z ostrova Olchon až nahoru k Severobajkalsku a Nižněgarsku je to 200-300 km naprostý pustiny bez ničeho. Je možný ze článků, co jsem vyčet a informací, co se mi podařilo získat, že někde bude nějaká chata nebo srub, děrevně, něco takového u břehu může být. Těžko říct, jestli tam narazím na živou duši. To se ukáže až na místě. Bylo mi potěšením, já děkuju.